Pane prezidente, na pódium zvu také Václava Kauze, bývalého prezidenta České republiky. Jihočeši jsou krajem, nebo my jsme lidé, kteří sem patří. Tady si ti lidé předávají ty svoje statky z generace na generaci, máme tady pohřbené svoje předky a jihočeští zemědělci jsou lidé, kteří ví, že se o tu přírodu musí starat, protože živila jejich předky a bude živit naše děti. A my tady v jižních Čechách tohle máme hodně. Nedá se v žádném případě odinternetovat. Na to bychom neměli právě v zemědělství zapomínat. Pokud tomu můžeme rozumět, tak všechny ukazatele říkají, že letošní úroda bude asi, pane ministře, bude asi dobrá, není důvod žádné panice, zneklidňují nás jiné věci. Cen potravin nespůsobují naši zemědělci. To je výrok, který by tady měl zaslít a nevěří, že to tento chvíli ještě prosím. Tehdejšího ministra životního prostředí Martina Bursíka při parlamentních interpelacích. Cituji. Budu vás šokovat, ale jsem přítelem kůrovce. Konec citátu. Lze to snadno dohledat. V každém případě nejsme jenom na zemi živitelce. Je tady i les živitel. A konec konců lesnictví je v kompetenci ministerstva zemědělství. Zažili jsme teď obrovský požár v Českém Švýcarsku. Ptejme se opět po příčinách. Nebuďme tak naivní, abychom říkali, že tento požár vznikl kvůli, nebo jenom kvůli nějakým trampům, kteří si v lese rozdělali ohníček. Tento požár se rozšířil především díky tisícům a tisícům uschlých stromů napadených Bursíkovým kůrovcem. Kromě toho se rozšířil Давай мы тоже
vás poprosím.